Od 1. července funguje v Hradci Králové projekt Reuse. Jehož smyslem je opětovné použití výrobků a tím zmenšení množství vznikajícího odpadu. Shromažďujeme tady předměty, které občané Hradce Králové přinesou na sběrný dvůr. Jsou to nepotřebné věci, které už se jim nehodí z nějakého důvodu. Ty předměty nemusí nutně skončit v odpadě. Můžou se stát nějakou hodnotou, využitím pro někoho dalšího. Takže ty věci, které jsou nepoškozené, funkční, tak shromažďujeme tady a v podstatě prodáváme za nějakou drobnou úplatu zájemcům. Jak můžete vidět za mnou, tak přístřešek nebo kontejner máme zaplněn, ty věci průběžně doplňujeme. Předměty, o které není zájem, tak těch se zbavujeme po čase, abychom mohli doplňovat nové předměty. Musím říct, že ze strany veřejnosti ten zájem roste. Zatím jsme prodali věci za první 1000 korun. Ty prostředky budou použity na obnovu městské zeleně prostřednictvím veřejné sbírky, kterou vyhlásily městské lesy Hradec Králové. Bohužel nemáme momentálně kapacitu k tomu, abychom každý předmět fotografovali, umisťovali třeba někam na internet. Tu obsluhu zajišťujeme prostřednictvím našich zaměstnanců, kteří fungují na sběrném dvoře. Takže pokud někdo má zájem se přijet podívat, tak určitě zveme všechny hradečáky, aby si udělali výlet a prošli si tady všechny knížky, nádobí, jízdní kola a další věci, které tady máme pro ně připravené.